Kevin Strootman. Offside to nebyl, Mohamed Salah je sám v pokutovém území a dává na 1-0. 19. minuta. Mohamed velice rychlý a znova tam pozdě vystoupil Alex. Ostatní hráči byli více vepředu, Alex jakoby váhal, rozhodl se vystoupit pozdě. Ta přihrávka přišla naprosto ideálně v ten správný moment. Salah perfektní míč převzal, tentokrát zvednul hlavu. Pjanic to teď udělal výtečně, El Shaarawy dává gól na 2-0. Samozřejmě se mu nechce příliš slavit, protože AC Milan má svůj vztah a oficiálně ještě patří Rossoneri, tady rozladěný Christian Brocchi. Vypadalo to, že Římané malinko snížili tempo ve druhém poločase, přesto dokázali udeřit. Naprosto skvěle načasovaná akce. Opravdu nádhera se dívat, jak z učebnice moderního fotbalu. Balón za obranu, hlava nahoře, Miralem Pjanic. Tady to vidíte, podloubil tak po Panenkovsku balón za obranou linii AC Milána. El Shaarawy na 2 doteky. Prakticky vyřešil tu útočnou situaci. Francesco Totti. Patička na Salaha, který si počkal. Je to 3. gól, tak Emerson Palmieri se sotva spotil. Našel si. Vidět si opravdu velmi dobře rozumí. Tady vidíte opět tu výměnu míče mezi oběma. Nakonec skvělá periferní patička na Salaha, který tou utaženou střelou po zemi prakticky donutil Donnarumu jenom vyrazit míč před sebe. No a Emerson, ten už měl opravdu snadnou práci, uklidil míč bez problému do branky a je to definitivní KO pro milánské Rossoneri. Nechal se odstavit. Calabria. Prudký balón a Carlos Bacca dostal míč do sítě, tak přeci jen se AC dokázalo prosadit. Pravda, že Carlos Bacca tvrdě pracuje v podstatě v každém utkání, ať už se daří nebo ne, a jestli si někdo ten gól zaslouží, tak je to on. No teď tam ale opravdu hodně zaváhal, především Manolas, my to uvidíme tadyhle Rüdiger a Manolas a mezi nimi se tady prosadil právě Bacca. Tady to vidíte, že to neodsouval